Hledáte investici, která si na sebe sama vydělá? Nebo místo, kam můžete kdykoliv odjet do přírody? Mám pro vás plně zavedený apartmán v srdci Jeseníku. Pojďte se na něj podívat. Je to ideální spojení bydlení v přírodě a dobře uložených peněz. Pokud vás tento apartmán zaujal, napište mi a domluvíme si tady prohlídku.